29. července rok 2022 vyrážíme na dovolenou a tentokrát jsme zvolili Itálii. Je to trošku změna, půjčili jsme si minikaraván, protože si ho chceme koupit, tak aby jsme vyzkoušeli, jaký to je přespávat v kempech v minikaravánku a jak to bude pohodlný a uvidíme, jak nám bude uprašovat cesta. Tak, jsme prvně ubytovaní v kempu. Neděle po ránu, něco kolem 9. A voda je čistá, včera se nám vůbec nelíbila. We'll be right back.
Je neděle a vyrazili jsme na výlet. Nejdřív jsme byli na hradě ve Skále, nebo v kostel ve Skále, a teď jsme jakoby na druhé straně od toho našeho kempu, takovým výběžku, a jdeme se podívat na hrad Skaličero. Vyrazili jsme do kempu v Pompejích, tam jsme se ubytovali a dneska je úterý a vyrazili jsme na Vezuv. Takže parkování jsme si zamluvili na webových stránkách, které uvidíte v titulkách, a taky jsme si online teda koupili vstupenky na Vezuv. To parkování stojí 6 euro a jedna vstupenka je 16 euro na osobu. 11 euro na osobu, pardon. No, ale když jsme to zvládli, my se to zabukovat, tak to zvládne určitě každej. Takže dorazili jsme do vstupní brány na Vezuv. První informace je, že se tady nesmí lítat s dronem. Neapol.
jsme na vrchol Vezuvu, je to krásný, krásný výhledy, obrovský prostě kráter neskutečných rozměrů. Nějakých 1200. Bylo to asi 1200 metrů a jako je to docela výšlap to od toho parkoviště, ale stojí to za to, je to tady moc hezký. Od kasy je to tady samý popel, prach. Boříme se v tom, kouří nám boty. Vík? Ano, ale je tady i do stánků s občerstvením. Kola stojí 2,5 eura, takže bych neřekla, že by to byla nějaká vysokohorská přirážka. No. Tamhle nahoře jsme byli. A vyšli jsme tady odtud. No, tady odtud ne, ještě kousíček dál. Ještě kousíček dál máme zaparkovaný auto, ale je to nějakých 8 kilometrů asi. No. Tam ale, a zpátky. No jasně, furt do kopce a z kopce. Museli jsme na pláž, vyčachtat se v moři a tamhle dál se krásně vidět Vezuv. Ahoj, je středa a vyrazili jsme do parku v Pompejích. Dali jsme za to za dvě osoby 32 euro.
kaskádový park. Jo, nebo park s vodními kaskádami. Jo, tak hledáme vstup do té zahrady. Nebo já to tak nazývám. Uvidíme. Konečně po 3 kilometrech od parkoviště jsme se dostali k parku Reggio di Ca... Reggio. Reggio. Stačí Reggio. Bohužel jsme museli parkovat dost daleko, protože máme zapřežený přívěs, respektive karavan. Takže jdeme. Snažit dostat se do té zahrady, ale mám obavy, že lístky se kupují někde jinde. Tak ty lístky nebyly tak daleko, jak jsem si myslela, od vchodu asi 20 metrů. Výborná paní, my jsme to měli v Google překladači, 2 vstupenky pouze do parku, na 1 osobu 9 euro. Tak už jsme vevnitř. Jsme vevnitř a jdeme do toho parku. Trošku hit, viď? Je tu trochu teplo. Dvě a půl eura za vstupenku za autobus je. Jsem tam četla. Nicméně my jsme prostě normální lidi, takže my chodíme pěšky. A teď se jdeme podívat, co se skrývá za touhle zítkou. Doufám, že to bude nádhera, která stojí za to. Park nádherný, to je prostě krása, umění, prostě ty kaskády až nahoru, no to je nádhera. Teď už teda jdeme zpátky k autu a budeme pokračovat dál do Pisy. Projíždíme Firenze. Se tu moří.
ubytovaný v Kempu Village v Pize. Je tady bazén, stojí to 40 euro na noc a je v tom i elektrika, všechno prostě. A je tady bazén, do kterého teda se musí koupit koupací čepice. Ale ta se dá koupit i tu, u toho bazénu. Ale to je takový bájo. Po 500 kilometrech to bylo. Po 500 kilometrech to prostě to bylo žůžo, to bylo nádherný. A teď si jdu dát třeba apero. Jo, jdeme do restaurace, ale ten bazén je teď zavřený na hodinu, budou dělat nějakou hygienu. A od 9 do 11 je noční, viď? Ano. A to se tam taky budeme. Takže tam půjdeme taky určitě. Mm-hmm. Ještě a pak se půjdeme podívat na tu noční Pizu. A houby na tu šikmou věž. Na tu šikmou věž, v Pize. Končujeme naší dovolenou v Itálii. Já myslím, že se sem ještě vrátíme.